Já tady navážu na Jakova a vlastně v tom kontextu té rychlosti toho načítání. Ono vlastně kolem rychlosti je spousta různých metrik, které jde sledovat, tak já jsem vybral ty nejdůležitější a chci vám o každé z nich něco říct, k čemu jsou dobré. A vlastně hlavní mise té přednášky je to, že teďka se nacházíme v takovém jako bodu zlomu, kdy tu rychlost načítání lze začít měřit trošku jinak, trošku inteligentněji, než vlastně jsme to dělali dosud. Tak, prosím vás, já proč o tom mluvím, školím rychlost načítání, to by mohl dělat každý, že jo, ale ještě kromě toho dělám pro nějaké klienty, většinou jsou to e-shopy anebo obsahové weby, kde se snažíme právě tu rychlost vylepšit. A teďka na začátek se vás chci zeptat na pár věcí, proč optimalizujete rychlost, se vás ptát nebudu, protože to už vám řekl Jakov, že jo, takže To vlastně jako nemá cenu, ale zeptám se vás na tu druhou věc, čím rychlost měříte? Čím měříte rychlost načítání? Chrome DevTools. DevTools, super. Tak, kdo měří v DevTools? Přihlašte se. Super, tak skoro půlka vyhrek. Tak, nějaký jiný nástroj? PageSpeed Insights, jo, super. Kdo měří v PageSpeed Insights? Zvedněte ruku. Jo, když jste se jednou hlásili, tak se klidně hlašte znova, protože věřím, že nepoužíváte jenom jeden nástroj, to by byla nuda. A ještě nějaký další nástroj? Děkujeme si performance timing. A? Děkujeme si performance timing. Jasně, taky dobrý, samozřejmě. A ještě se hlásil Láďa. Akamai Real User Monitoring. Tak to neznám, ale zní to úplně zajímavě, hrozně, protože to obsahuje dvě slova, o kterých já tady budu mluvit a které jsou zajímavé. Takže se tě pak ještě na to zeptám. Nějaký jiný nástroj ještě? Webpage test, ten můj, že? Jasně, dobře. Tak kdo používá webpage test? Super. A prosím vás, vy ostatní ho nepoužívejte, jo, protože tam se všechny ty úkoly řadí do fronty a my, co ho používáme, potom musíme čekat na ty ostatní. Takže já budu tady mluvit nějak o všech těch nástrojích trošku, ale trošku jako to pojmu tak, že se budeme bavit hlavně o těch metrikách. Tak, prosím vás, spousta z vás se přihlásilo, že měříte tady tímhle. To je první takový jako nejjednodušší způsob měření, jo, PageSpeed Insights, nebo jako spousta ještě jako dalších nástrojů. Já tomu říkám, že to je měření proti checklistu, nebo jako porovnávání s checklistem. Ten nástroj má v sobě nějaké požadavky na ten váš web, jakože chce, abyste něco splnili, třeba měli dostatečně malé obrázky nebo neblokující javascript. A pokud to splníte, tak oni vám za to dají body a když jste jako dobří ve všem, tak vám za to dají nějaké dobré vysvědčení. Já jsem tady dostal 78 bodů ze 100 a někdo by mohl třeba chtít dostat 100. Máte někdo stavku v PageSpeed Insights? Nemá? Jo? Máš? Já jsem měl jednou, ale pak to poslal 99 kvůli typekitu, no. Jasně, no, tak to je hezký. Jako někdy se stovka dá udělat vlastně docela dobře, ale on vlastně jako, to chci jako zmínit, on ten nástroj je prostě stroj. On spoustu věcí nerozpozná tak, spoustu věcí považuje za chybu, i když to vlastně chyba není. Třeba vás seřve za to, že jste si nastavili špatné kešování, špatný čas kešování na Analytics skripty. Jo, že vlastně jako po vás chce, abyste jeli do Google a jako řekli jim, že to mají špatně nastavené. Takže jako vlastně neberte to úplně jako doslova. Je to nástroj, který je dobrý pro nějaké třeba začátky s optimalizací a je to super v tom, že to je ohromná databáze znalostí. Jo, odkazuje vás na zajímavé články a tak. Takže tohle je fajn, ale řeší to, říká to něco o user experience člověka, který přichází na ten web a nějak se mu to stahuje, vykresluje. Říká samozřejmě, že to vůbec neříká o user experience nic. Dokonce vám to ani neporadí s tím druhým segmentem, proč my děláme ty optimalizace, což jsou ty stroje. Tady s tím vám to vlastně jako taky neporadí. Jo? Tady vlastně jsou weby, které tady dostanou špatné hodnocení, jsou tady červené, a vykreslují se výborně a některé weby, které jsou tady zelené, tak se vykreslují špatně, tam se ještě dostane. Takže jako úplně bych to nebral do slova.
Tak, další možnost jsou samozřejmě ty DevTools. A tady už se vlastně dostáváme k nějakým jako metrikám, které se týkají konkrétního vlastně času nebo konkrétní události. No, když si pustíte, jak to tady Jakub ukazoval, záložku network, tak tady máte tady nějakou timelineu vykreslování, což je hrozně užitečný. A pak tady máte nějaké dvě události. Jo. První událost je tady ta červená, událost load, to znamená, kdy se načetlo úplně všechno na té stránce, to znamená včetně posledního obrázku. A tahle událost jako je fajn, ale já trošku jako zazlívám jí to, že spousta lidí se na ní jako fokusuje a hrozně moc jako řeší, jak moc rychle se ta stránka načte. Ono jako už jenom z toho, když řeknete rychlost načítání, tak trošku jako lidem vlastně se v hlavě spouští tady tenhle okamžik. Jo? Tohle je to načítání, tohle je to, kdy se ta stránka načetla. Ale říká to něco o tom, jak se ta stránka vykreslovala během toho načítání. Neříká samozřejmě nic, jo? To jsou takové ty řečnické otázky, na kterou já nečekám odpověď. Takže prosím vás, tohle neříká vůbec nic o user experience a je docela jako zbytečný se na to fokusovat, i když nějaké věci vám to třeba může říct. Daleko zajímavější je událost tady tahle, DOM content loaded, která je tady málo vidět, ona je někde tady, to je taková jako modrá, bledě modrá. A ta vlastně říká to, kdy vlastně tento HTML je staženo a rozparsováno, uloženo do domu. Jo, to znamená, že vlastně poměrně jednoduchá událost, ona tahle událost právě koreluje, to tady zmiňoval, jako, že koreluje třeba s bounce rate, jo, jako v Analytics, a s takovýma těma jako metrikama, kdy ten uživatel na tu stránku přijde a hnedka odejde, protože je to třeba hrozně pomalý, pořád kouká na tu bílou obrazu. Tak tady v tomhle je zajímavé. Nicméně ani tahle událost je vlastně jako technologická událost. Jo? To vlastně jako pořád neříká nic o tom, jestli ta stránka se zobrazila a jak se zobrazila. To znamená, koreluje to s těma zajímavýma uživatelskýma metrikama, ale úplně vám to neřekne to, co byste přesně potřebovali vědět. Jo? Takže tahle metrika už je trošku o něco zajímavější, ale furt to ještě není ono. No, aby jsme se dostali k těm suprovým metrikám, tak vám musím ukázat tady tuhle timelineu. A tady je spousta chytrých zkratek. A na některé zkratky byste už 100% narazili. A některé ty zkratky, některé ty metriky, vlastně s nima pracuje webpage test. S některýma těma metrikama pracuje ostatně i ten screen, který jsem tady ukazoval z DevTools, tak některé tam jsou. A pak s tíma pracuje nový nástroj Lighthouse od Google, který je mimochodem taky součást DevTools a který je zajímavý tím, že tady tyhle metriky vám docela rychle zobrazí. Tak a TTFB, víte někdo, co to je? Time to first byte, přesně tak. To je vlastně metrika, jako vlastně znamená to, kdy vlastně ten prohlížeč dostane první byte z vašeho HTML. To znamená, že to vlastně neříká nic o vašem frontendu vůbec, ale říká to, jak rychlý máte server hlavně. A jak to vypadá na té síti, když to šlo vlastně do toho prohlížeče. Znamená, tohle je metrika, která vlastně je úplně první a je velice důležitá, když budeme konkrétní a zaměříme se na Google, tak Googlebot má nějaký crawl budget, který vlastně je nějaký čas, který má na každý web, je to samozřejmě různé podle velikosti, a pokud vy máte hrozně pomalý server, tak se může stát, že on vlastně jako vyčerpá ten čas, který na ten váš web má a půjde někam jinam a nezaindexuje úplně všechny stránky, které na tom webu máte. Znamená, pokud máte rozsáhlý web a máte pomalý server, tak je velice zajímavé se soustředit právě tady na tuhle metriku, protože je tam ohrožený ten crawl budget ze strany toho Googlebota. Další metrika. DCL je DOM content loaded, to je to, o čem jsem tady už povídal na tom předchozím slajdu, který zobrazoval ty DevTools. Stažení a rozparsování HTML koreluje s bounce rate, o tom jsme se bavili. Další už uživatelská metrika je first paint. To je vlastně něco, co je to vlastně jako cokoliv, co není bílá obrazovka. Zmáčknete odkaz, koukáte na bílou obrazovku, protože prohlížeč něco dělá, a teďka, když se zobrazí pixel někde jinak, tak už je to first paint. Jo? Už to znamená, že ten uživatel jako něco vidí.
Pokud by to byl pixel, tak to úplně nedává smysl, protože by si toho ten uživatel asi nevšiml. Ale pokud by to bylo něco, jako třeba nějaká barevná lišta tady nahoře, nebo aspoň obrázek na pozadí, tak vlastně ten uživatel, pro toho uživatele je to důležitá informace, je to odpověď na otázku, kterou my všichni si klademe, když koukáme na ty bílé obrazovky. Jo? Někteří vědomky, někteří nevědomky, ale klademe si ji a říkáme si, děje se vůbec něco. Jo, jako není tam zásek na síti, není tam problém s mým prohlížečem, je ta stránka vůbec k něčemu, že mi zobrazuje jenom bílou obrazovku. Takže my si klademe tuhle otázku a pokud máme pocit, že se fakt nic neděje, tak mačkáme potom stop a back, že? A to je blbý, to bychom nechtěli jako webeř. Takže tohle je důležitá metrika z tohohle pohledu. Tuhle metriku jako dostanete z nějakých pokročilejších nástrojů, ale webpage test je velice podobná metrika, která se jmenuje start render, pokud byste ji chtěli vytáhnout. Další metrika je first content full paint, což je metrika, se kterou mimo jiné pracuje ten nový nástroj Lighthouse, který je jako velice zajímavý. A ta metrika znamená, že se něco vykreslilo, ale zároveň je to aspoň trochu obsah. To znamená, když jsem na webu, který je obsahový, kde jsou texty, tak samozřejmě je to nějaký nadpis a je to nějaký anotace třeba toho článku. Něco, co prostě v tom viewportu představuje ten hlavní obsah. Ve chvíli, kdy tohle se vykreslí, tak v tu chvíli to zodpovídá další důležitou otázku uživatele. Ta první otázka zněla, jestli se vůbec něco děje, a ta druhá otázka je, když už se to děje, jestli je to vůbec zajímavé, protože dám do Google frázi nějakou, kterou ta stránka vůbec nemusí reflektovat a tím pádem já dostávám informaci, že to užitečné není a šel bych spát. Takže tady je ten moment, kdy je důležité, kdy je prostě jako takové to první důležité zobrazení stránky, přičemž ta stránka furt ještě nemusí být hotová, jo? Furt ještě se tam něco může dít. Může tam být nějaký lazy loading mimo ten viewport, může tam být vlastně, když si to představíte, že to není obsahový web, ale je to YouTube, tak to, že se tady nahoře zobrazí něco jako to video, které tam bude, a není to ještě to video, ale je to nějaký placeholder obrázek, který připomíná to video, tak furt je to dobrý, jo? Furt je to first content full paint a furt to znamená, že jsem odpověděl tomu uživateli na otázku, jestli je to vůbec užitečné. A takže tady nahoře může být nějaký placeholder, který prostě připomíná ten finální obsah, ale musí být dostatečně dobrý na to, aby tomu uživateli dal tu informaci, jestli je to zajímavý obsah. A další metrika, jsem se dlouho neptal, tak se zeptám, TTI. Time to Interactive, přesně tak. Děkuju. A ta stránka je renderovaná, to znamená, už to prošlo tady tím First Content Full Paint, a zároveň je interaktivní, to znamená, tohle se týká JavaScriptu. Jo, tohle je důležitá metrika, pokud ta věc, kterou ten uživatel vlastně načítá, nejenom zobrazuje nějaký obsah, ale taky má očekává nějaké interakce od toho uživatele. Jo? To znamená, pokud byste dělali appku, nebo třeba nějakou klikací kalkulačku, nebo něco takového, tak byste chtěli, aby to time to interactive bylo dobrý. A tohle odpovídá na otázku uživatele, jestli je to použitelné, jestli se tam dá klikat a jestli to funguje. Webpage test to ukazuje jako first interactive, myslím si, že Lighthouse to taky zobrazuje, teďka si nejsem úplně jistý, ale z těch nástrojů byste to dostali, tady tuhle metriku. Tak, no a poslední událost, když tohle všechno proběhne, tak poslední je ta událost load. A jak jsem říkal, všechno je stažené, včetně obrázku. Nezmiňoval jsem tady pro... Jako nástroj pro měření rychlosti načítání jsem nezmiňoval Google Analytics z velice pochopitelných důvodů, protože Google Analytics na měření rychlosti načítání jsou poměrně napitel. Protože vlastně Google Analytics standardně zobrazují jenom událost load. A jak jsem říkal, událost load je hrozně málo na to, aby jsme pochopili, jestli ta stránka se načítá dobře nebo špatně. Takže úplně Google Analytics osobně neprožívám. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy jsme u Analytics, tak už se nebavíme o nějakém laboratorním prostředí, kdy vy dáte nějaké URL do PageSpeed Insights nebo do webpage testu. A tam to vždycky probíhá tak, že nějaký prostě software spustí prohlížeč za přísně daných podmínek,
stejnou, ve stejné rychlosti načítání pořád a něco tam přechloustá a vrátí vám nějaké čísla. To jsou prostě všechno jako syntetické údaje. Ale u Analytics a konkrétně u porovnávání těch load časů pro různé kontexty už se bavíme o nějakých jako metrikách od reálných uživatelů. Což čímž se dostáváme k tomu, co mě přijde jako zajímavý posun tady v tomhle oboru, že se můžeme bavit o metrikách od reálných uživatelů. Analytics vám třeba, pokud sledujete nebo máte přístup do nějakých analytics, tak vám tam ukazují samozřejmě, oni posílají teďka takové ty automatické upozornění, mě třeba chodí upozornění, že můj blog je ze Slovenska špatně dostupný, protože je tam daleko pomalejší než z Česka. Že jo? Z pochopitelných důvodů, prostě hosting je v Česku, takže ten celkový čas se tam natahuje. Tohle je zajímavé v tom Analytics sledovat, respektive oni to posílají víceméně sami, jo? Pokud je tam nějaká nestandardní výjimka v různých kontextech. Tak, to bychom měli ty metriky. Jak jsem říkal, tohle jsou umělé metriky, ale můžeme je taky řešit na reálných uživatelů. Jsem se tady neodpustil. Jak měřit reálné uživatele zásadně podle RUMu, že, což je Real User Monitoring. Takhle vlastně se jmenuje ten segment, který vlastně se zabývá měřením těch reálných uživatelů. A víceméně se zase vrátíme na začátek, kdy možná, když jste zadávali v poslední době něco do PageSpeed Insights, tak jste si všimli, že to je trochu jiná a že tam ty čísla jsou dvě. To první číslo je číslo právě vytažené z nějakých reálných metrik. Konkrétně oni to vytahují z Chromu. My všichni, co používáme Chrome, tak samozřejmě dobrovolně posíláme statistiky, dobrovolně darujeme data o svém chování. A některé z těch dat se právě týkají toho, jak která stránka je rychlá. A ta první metrika se zabývá FCP, to znamená First Contentful Paint, a DCL, to znamená DOM Content Ready, DOM Content Loaded. Což jsou vlastně dvě metriky, které evidentně Google sleduje a evidentně to Google zajímá. To znamená, že ve chvíli, kdy oni teďka řekli, že od července budou považovat rychlost načítání za signál v mobilním vyhledávání, tak se předpokládá obecně, že se to bude řídit tady těmahle metrikama, což jsou jako metriky z reálných uživatelů nazbíraný přes Chrome. Zajímavé je, že tyhle metriky, vlastně ten report, oni tomu říkají Chrome User Experience Report, je k dispozici veřejně a dá se tam vlastně získat data pro vlastní web. A já jsem se to dozvěděl teprve předevčírem, že to je veřejně k dispozici, takže ještě jsem si to nezkoušel, ale předpokládám, že zatím to bude dostupné jenom pro velké weby. Stejně tak, jako tady třeba menší weby to zatím neukazuje. A nicméně časem se to bude rozrůstat a bude to relevantní i pro ty malé. Takže to jsou vlastně reálné data od Google, které můžete dostat časem i pro ty menší weby. Pokud byste to nechtěli řešit přes Google, tak existuje spousta chytrých nástrojů. Jeden z nich asi jmenoval Láďa, protože to asi bude jako podobný, ale tohle je jiný nástroj, jmenuje se SpeedCurve a oni vlastně jako poměrně asi před rokem, už poměrně dávno, vlastně začali kromě těch syntetických testů měřit taky reálné uživatele. To znamená, že tohle je typ dashboardu, který já, kdybych dělal ve velké firmě, tak bych hrozně chtěl, protože to je vlastně nějaký průběh toho, jak se v čase vyvíjela ta rychlost načítání a ty jednotlivé důležité metriky. Protože optimalizace rychlosti je optimalizace rychlosti, to uděláte jednou a pak to neřešíte, vy potřebujete ty data průběžně, jo? Stejně jako když děláte testy na to, zda ty věci fungují, tak byste měli mít ideálně testy na to, jak se vyvíjí ty jednotlivé ukazatele. Samozřejmě tyhle nástroje zatím jsou pro ne úplně jakoby pro freelance, jako jsem já, to je prostě pro velké firmy, je to docela drahý, ale pokud děláte něco velkého, tak si myslím, že to má cenu tím uvažovat. Tak, a teďka otázka je, jestli jako to není docela hodně čísel. Jsem řekl asi o 6 metrikách.
Tak samozřejmě je to dost čísel, tak pokud byste si to chtěli zjednodušit a nebo s tím třeba začínáte tady s tím oborem, tak samozřejmě vás bude zajímat Speed Index. Speed Index je právě metrika z webpagetest.org a Speed Index je úplně jiná metrika než ty předchozí. Ty předchozí vlastně byly moment. Jo. Ve chvíli, kdy se něco stane, tak ta metrika vlastně platí. Tohle je vlastně score, jo. To je score rychlosti. Já si občas dělám legraci, že to je tak jako je PageRank pro SEO odborníky, tak Speed Index je ranking stránek z pohledu rychlosti pro nás, co se zabývá tou rychlostí. Tak Speed Index, i pokud neznáte, tak třeba, nebo i pokud znáte, tak třeba nevíte přesně, jak to funguje. Vezměme dvě hypotetické stránky, nebo vlastně jsou stejné, akorát každá se načítá jinak. Ta první se zobrazí už tady v první vteřině, druhé to nějakou dobu trvá. Tak, teďka když bychom si to dali do grafu, tak tady je čas. Tady je 100% zobrazení stránky, tady je 0% zobrazení stránky. A ta první stránka vlastně se vykreslí rychle docela hodně a pak už je vlastně v tom stavu se trvalem zůstává. A ta druhá stránka, což je tady tahle, tak ta vlastně nejdřív se vykreslí asi tak 20%, pak to dlouho zůstává, pak se teprve vykreslí ten zbytek. No a ten Speed Index je vlastně plocha toho, co je tady nahoře. No, takhle se počítá Speed Index. To znamená, že ta první stránka, nebo ten první, vlastně ta prvním způsobem optimalizovaná stránka má Speed Index tady 1219, což je úplně super. Já většinou Speed Index měřím na 3G slow rychlosti, takže tam se jako na 1219 nedostanete skoro ani s čistým HTML. Ale pokud se bavíme tady o Polovi a Irishovi a těchto lidech, tak oni říkají, že ideálně pod 1250 všechno. Jo. Já třeba, když začínám dělat s klientama, tak oni mají třeba 20-30 tisíc, jo, ten Speed Index. A je to jako normální stav, jo. Není to jako, že něco jako ošklivé. Tak a ta druhá stránka má ten Speed Index 9000. A to, co jsem tady neřekl, tak je, že samozřejmě čím menší ten Speed Index je, tak tím je to lepší tu stránku. Skóra. Tak. A to je asi tak ode mě všechno v tuhle chvíli. Já se ještě chci podívat na vlastně jinou věc, a to je, já jsem tady celou dobu mluvil o nějakém měření, jo. To znamená, že jak zjistit nějaké informace, jestli ta stránka si stojí na tom dobře nebo špatně, a teďka co se stane, když zjistím, že je na tom špatně. No tak vy můžete jít do DevTools, já chodím do webpage testu, nebo občas i DevTools, ale důležité je, abyste viděli tady tohle. Abyste viděli průběžně vyscreenshotovanou stránku, abyste přesně viděli, jak to vykreslování tam postupuje, a pod tím měli to, co se tam vlastně děje, jo? Co tam ten prohlížeč dělá. To znamená, tady ta červená linka, je ta červená linka tady. To znamená, že tady jako na čase 2,3 vteřiny, ta stránka je pořád bílá, to znamená všechno špatně, ale já přesně vím, že tady se stáhlo HTML, rozparsovalo, a pak se tady stahovaly CSS, které jsou vždycky blokující zdroj, takže se na ně čeká. A pak je tady něco, co se jmenuje Critical Min.js, což je tady v tomhle případě blokující JavaScript. Je tam jeden balíček JavaScriptu, který je blokující, ostatní JavaScripty jsou asynchronní nebo deferované a ty už vlastně tu stránku neblokují. Ale já přesně tady vidím, že ten důvod, proč tady se furt nic nezobrazilo, ty důvody jsou tři. První je HTML, druhý jsou CSS a třetí je blokující JavaScript. No a teďka s tím můžu něco dělat. Jo, stejně tak, když bych třeba, tohle je hrozně jednoduchá stránka, hrozně jednoduchý use case, já jsem tady nechtěl uvádět nějaké konkrétní weby, protože jsem si říkal, určitě někdo přijde z toho webu a bude se na mě zlobit, ale u většiny webu to funguje tak, že se to vykresluje postupně, přidávají se věci, to jste asi viděli na nějakých jako timelinách a není to takhle náhle a vy můžete i ten průběh toho vykreslování vzhledem k těm metrikám, o kterým jsem tady mluvil, tak můžete nějakým způsobem ovlivňovat, protože to tady vidíte. Jinak samozřejmě i ten webpage test tady ukazuje události, některé z těch událostí, o kterých jsem tady mluvil, tak ukazuje pomocí těch barevných čár.
A to je vlastně asi způsob, jakým si s tím vyhrát a zoptimalizovat to, když už je tam nějaký problém. A pojďme teda, já řeknu pár závěrečných doporučení na závěr. Za prvé, pokud si to chce, já to teďka zjednodušuju, jo, hodně, pokud jste z nějaké velké, z nějaké velké aplikace, z velkého webu, tak spíš to berte tak, že to je jako pro mírně až středně pokročilé, tady toho. Speed index hlídat, time to first byte hlídat kvůli Google a load, když to chceme hodně zjednodušit, hlídat konkurenci. Obecně platí z nějakých studií psychologických vyšlo, že člověk je schopný poznat 20% rozdíl v rychlosti. Takže když já dostanu za úkol něco zoptimalizovat, tak se snažím v prvé řadě být o 20% rychlejší než konkurence. Takže pokud máte konkurenci, předpokládám, že máte, tak si změřte jejich speed indexy a snažte se to udělat o 20% líp. Další krok, větší weby a budoucnost, jo. To už jsou ty pokročilejší metriky, jak říkám, jsou to ty metriky, které se zabývají tou reálnou, těma reálnýma uživatelema, nikoliv ty, co jsou syntetické. A poslední krok, pokud to potřebujete optimalizovat, vyjdou vám blbý čísla, tak šup do timeline. A to je ode mě všechno. Děkuju.